Motorsport Arena Ošosleben bude dějištěm 5. závodu Porsche Carrera Cupu. Na Zandvoortu si své letošní premiérové vítězství připsal Jeroen Blekemolen. Třetí místo naopak stačilo Janu Seyfarthovi k návratu do čela průběžného pořadí s náskokem 2 bodů na Tomase Jägera. Kdo se bude radovat po závodě na Ošoslebenu? A podaří se Jiřímu Janákovi konečně prolomit smůlu, která ho letos provází? To sledujte v přímém přenosu 5. závodu Porsche Carrera Cupu z Ošoslebenu na programu Sport 5.